Tak přátelé, dobrý večer, vítám vás na kanálu GameSmart 26.8.2021 22.14 a pokračujeme ve hře. Ups, já si položil blbě prsty na klávesnicu. Pokračujeme ve hře Might and Magic 7 for Blood and Honor. Jsme tady v Tatálii a já, pokud jsem si to dobře napsal, tak tady mám plno věcí k udělání. Mám tady nějaký trenéry na mistra magie těla, ano, a nějaký dopis a draka tady ještě máme vyřešit. Mně pak došlo v minulém videu, že jsem tady přemýšlel, jestli si mám udělat mistra magie v ohně nebo co, a neuvědomil jsem si, že Air Magic Expert tam možná už má, Air Magic Master tam už možná má lítání. No, nedá se nic dělat, tak dá dalších pár levelů. Ale já tady teď hledám Body Magic Master, Bratr Bomba, 21, takže to je tamhle dole, jo. Ne tamhle dole. Takhle, to máme hezky. A pokud se nepletu, tak stojím u toho. Nestojím u toho. Tady. Jo. Level 7. Here we go. Výborně. Počkej, a klerik, proč nemůže klerik? Jo, takhle, aha. Podkov máme, že nevíme, co s nima. Super. Tempus. Je v Avlí. Na ostrově v centrální zátoce. Super, takže teďka máme drsný healery. Co tady máme za questy? Aha, já už jsem tady byl a já jsem měl to brko odevzdat. Tohle. No. To je blbý, to je jedno, stejně se si budeme přes raty vracet. Si tam napíšeme vrátit brko, tak. Trenéři pryč, dopis už je teda hotovej, to je ono, za to jsme dostali tu brko, to jsem si akorát neopravil. A máme tady ještě draka. Přátelé, já se toho nebudu bát a půjdem toho draka zkusit. Koukám, co tady ještě zajímavého. Ale nic moc. Tak jo. Jdeme zkusit vyklepnout toho draka. Kdyby nic, tak se vrátíme do Eratie. Já si to tady uložím hnedka. Kde je mistr magie vzduchu? Kde je mistr magie vzduchu? Skills. Air Magic Master je v Avlí. Jo, takže si napíšeme, to si napíšeme, až budeme mít ten level. Tak. Mr. Magie ze mě už je, jo, je, dobrý. Meditation Dagger. Kde je ta Dagger?
Aha, v Nihonu. Meditace. Barakada desert. Learning. Můžeš vůbec? Jo, může. On může dokonce. No, mělo by mě to stačit. Tam mana, ne? 170. No, mělo. Kdyby ne, tak to naženem do té meditace. Tak to byli druidi, no tady taky nevím, co bych mu dal. Zatím Arms Master. To bych mohl Sword Master, bo expert víc nejde. Arms Master. Avli. Jo. Dáme mu to. Tyhle ti jsou. Bože, alchymii bych si mohl vytunit už nějak pomalu, ne? Alchemy, expert, pier point a brakara. Do brakary stejně půjdem. No, asi tu alchemii, protože stejně si chci udělat ten lektvar, tak ten bílej lektvar, ten jde na mástra, takže to bych si teoreticky mohl už vytunit, než učiním velký rozhodnutí. Nic, řekli jsme, jdeme na draka. Tu je. Tak. Aha. Když nám došli ty s... Tak, jdeme sem po druhé. Děláme to jináč. Všechno, co jde očarovat, očarujeme. Yes. No, pojď. Teď nevím, co jsem očaroval, co ne, opět, že jo, jsem velice chytrý, vole. 3 až 18, no, jako pecka to je 3 až 18, akorát na draka teda jako nic moc, no. Tak, ten set mu dáme, zase ne 3 až 18, jo. A poslední, pojď. Dobrý. Stone skin. Les. Tady ještě máme? Fate může být. Skrinic. Z tohohle už nepotřebuju nic kromě haste, jo. Bless. Heroism Stone Skin Wizard. No, tak jdem na to. I hope there's some gold in there at least. Ale on je modrý, to znamená, že by mohl být vodní a mohl by za ten oheň dostávat. Jo.
Ajajajajaj, on je vodní. Kde seš? Here we go. Ow! No. Tak aspoň víme, po kom to. Ty vole. Sorany. Ty vole. No a je to v piči. Takže si můžu dát znova. Protože mě zabili všechny healery, no. Takže to musím udělat trošku chytřeji. A ty rezistence dám všechny, ono jako... Ještě na ně hodím, zkusím na ně hodit slow, no. Když mám... To teda má, že? Tak. Dáme tady na památka slow, nevím, jestli ho to chytlo nebo ne. Co mu dělá oheň? To nic moc. 37. Pardon, že si dělal se na telefon, dobrý, v pořádku všechno. 55, no teď jsme se nějak rozjeli. Proč to slovo pomohlo? Tohle je blbý. Tohle je blbý, neumírej mi furt. It's just a flesh wound. 79, krása. Člověče, že by už to vypršelo. Co to udělá? Nic. Myslím si, že to dělá to slow. Je za půlkou bastard. 3, 8. Se 3, 7, 18, jak jsme na tom s tím ohníčkem, jo, drží, jak jsme na tom tady hodina, to bychom mohli dát, 19, 37, no mi přijde, on mě prostě začne dávat ten damage jako větší, takže mu prostě to slouže, on dává víc útoků za kolonu, 36, no krásný, to jde dolů, 13, 18. It's
8. It's just a flesh wound. Moment. Tak. Pro jistotu nějak zase začal moc být hustej. 74, dobrý. 14. Hajzle, jeden. 37. 23. 3. Ah, what a scratch. 23, no pojď. A je to. Přátelé, zabili jsme modrýho draka. Potřebuji něco vyzkoušet. Drag down. Blíž. Hurá, drak padl. Opravdu jste velcí křižáci v dobrém postavení, jako dobrého jména. S dobrým skutkem za vámi. Zůstanu a budu zpívat písně o vaší statečnosti s vámi. Zůstal bych, takhle zůstanu. Zůstal bych a zpíval bych písně o vaší statečnosti s vámi, ale volám ním povinnosti. Určitě se znovu potkáme. Křižáci, hrdina. A moji, nebo fellow společníci křižáci. Znám vaši, vím o vaší žízni po dalším úkolu. Reach to home, tie crusading skills. No, kterým zlepšit vaše křižácké schopnosti. Ale prvně musíte dokončit mnohem vážnější test. Musíte souhlasit a sledovat, že budete sledovat cestu světla, než vám mohou dále pomoci. Budete vědět, až uděláte tuto volbu, vraťte se ke mně pak. Tak je v prdeli. Vantku nechci. Počkej. Crown. I don't know what that. Sorry, can't help. Broadsword. It's mine. It's mine. 10. 11. 2600. A ona tady má rozbitý brnko, tak ne. Není divu, že furt padala. No. Dračí oko. Na červené elektvár, jo. No. 9-12. Ale zkusíme to. Trojzubec. Opasek. Kde skončil? Don't know what that is. Tady jo. I can't wait to use it. Intellect plus 19, ty vole, kdyby to byla personalita, hned bych to nechal. I can't wait to use. Nechcem personalitu. I don't know what look, that jo. That's it? Srágora. On tady budu trošku blbnout. It's mine. It's mine. Akorát sekiru u nás nikdo nemá. No dobrý. Paráda, 50 personality. Sorry, can't help. It's mine. It's mine. 10 hit pointů a regeneruje hit pointy, no prosím. 12. Osm. Šest. Osm. Tak takhle.
No, něco takového jsem chtěl. Tak. My to tady ještě pozbíráme. My to tady nechala 9, 19, děkuji. Let's leave it behind. 28, jo. A hned asi za jedno Evermorn, protože odsaď to jezdí na Evermorn. Personality 95 zákon. Perfekto. Takže se můžeme nechat vytrénovat, ale... To je nic nejiní. Jo, bavili jsme se dobře. Ono tady totiž ten drop, proto jsem to dělal, to vím, že v sedmice ten drop není předem daný, jo, ten drop je až... Až to člověk vezme. Dáme. Tak a pokud se nepletu, tak je cvičírna tady. Dobrý. Až jsem se tady mohl dát 3 zbroje zvýšit, vidíš toho 20, no. To jsem úplně zapomněl. Mercenary. Moment. Tatalie. Kde je Tatalie? Tady. Dobrý, no. Je to ten Tuleriánský les, že? Tam ještě nepůjdem. Kde tady ta cvičí jarna? Máme. Kolik je? Vole. Need some training? That's the ticket. That's the ticket. That's the ticket. That's the ticket. Tak. Je tohle, amulet. No, fire spells. Tohle jsme zapomněli. Moment, takže... Evermore, Merchant, ano. Armsmaster to bylo Avli, že jo? To bylo Avli. Tak, Armsmaster bychom měli, pokud se nepletu. Jo, Avli. Tak, tu alchymii teď hrotit nemusím. Armsmaster nic, Spirit Magic nic, Dagger nic, Leather.
Leder, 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 ty, to je. Avlí, taky to je v Avlí. Tak. A Meditation Master. Drakada. Tak. Těch spell pointů tolik nepotřebuje, ale co už. Tak. Spirit Magic Expert, to bychom měli dát na mástra. Spirit. Stedvik, jo. Tak, ať máme teda spiritu na mástra, potřebujeme 3 podkovy. Tak 3. Jo. Spirit, body, mind. Mind ještě nemám, ale tam nic zajímavého nebylo. Bych do toho musel sypat body a ta spirita tam mám. A tohle. Jo. Dobrý. Tak jo. Valíme teda teďka do Erátie. Jo. Jak jsme na tom ze zkušenostma? Hodně, hodně potřebujeme. Vlastně ne, ten Evermon jsem chtěl, co se dostal na Evermon. Tatalia. Tam se dostanu. V neděli. Dneska je čtvrtek. Ale jde se tam týden, jo, takže tak. Pátek. Jo, sobota je moment, takže week. Raise the anchor and set sail. Jdeme na to. Krásně nám to na sebe navazuje. A je to.
a ty jen zpátky, ať nás to doveze kam chce. Mám žížu. Co to je, lutoval jsem to tady určitě, jo? Nelutoval. To mi to zdálo nějaký podezřelý. That's it. Let's leave it behind. Si to vůbec nevšim. Mind resistance. Mrknem, kolik nás to jinde. Nic moc. No a jedem zpátky. Tak, Evermorn si může máznout, to je super. Tatalie Dragon taky si může máznout. Welcome aboard! Tak zpátky do Tatalie. Přes Tatalii to vezmeme do Eratie. A nejlíp pěšky. Jo. Tak a ten sběratel byl kde? Moment, dobře, musí Eráty. Lion. Nic takovýho tady nemám odevřený. Ne, nemám tu Run Forest. Maps. Eráty a tak. Archmage, Bandit Kills, Eratian Source. Kde to je? Tady 20, už to vidím. 20. Má zbyle, že to je v týhle ty, ale... Mám vůbec členství, nemám, ani členství nemám. Tak jsem blbej. 20 tady. Jo. Opravdové paví pero, které bylo použito při podepisování smlouvy z Pierpointu. Moje sbírka je kompletní. Určitě zaznamenám vaše aktivity a skutky správně a pravdivě, tak aby všichni věděli, že jste opravdu pánové z Harmondale. Kolik jsem dostal XP? Hodně. Tak, mrkneme na questy. Sidequest, to je důležitý. Aha. Jo. To jsou všechno promotiony přistavili, ale my chceme... To je v Tulerian Forest.
Tak, to jsou pak všechno povýšení, takže to budeme řešit až. Jo. Jo. To je v naprostém pořádku. Kolik máme času? 35. Dáme si stoky, mrknem, co v nich je. Protože tam je quest na povýšeníčko, ale blbost, my si chceme udělat. Tak, leather. Tak něco vydrží, jo. Ona nemá hůl v rukách. Tak. Já se teď chci dostat do Tuleriánského lesa. A z Tuleriánského lesa se zmu kvést a pak jdu do Avli. Jo. Ale potřebuji papu, nemám papu. Potřebuji se víc na expit, no. Come in, come in. Right away. Tak. Mám něco Harmondale, nemám. Na sever musím mít. Tady bych došel, nevím kam do Dej, ne? Nebo někam tam. Myslím, tady musí být ukazatel. Aha, sever je Dej a tady je Harmondale. Jo, dobrý. Harmondale je na východ od Erat, je dobrý. Ještě musím se dostat do těch barů dál, snad ty questy všechny postupně udělám. Jsem teďka v hlavě snažím uspořádat, co má největší smysl dělat, ale říkám, teď si chci vysklit, Kriste, pane. Co? Ani nevidím, co se děje okolo mě. Pořádku.
Tady musím že zapálit ty signální ohně. Sice není quest, je to taková blbůstka, ale to pak uděláme někdy. Všechno tady nenecháme, že jo? Oops, sorry about that. That's it? No, srágory. Možný, že by možná proto dostávat takovou bídu tíhleti dva furt, že oni nemají vůbec žádnou zbroj, no, body ve zbroji, minimálně recovery penalty eliminate, to znamená, oni budou rychleji všechno. Posednu si standardně. Tak, co tady mám v tom tuleránském lese? Jo. Mám tady, co potřebuju. Tady někde, dobrý. Tady nahoře. Jsou dvířka. Tady, ne, to ne. Zdravím, jste noví pánové z Harmondale, pokud se nemýlím. Máte moment, abyste mi pomohli? Úkol, dopis. Slyšel jsem, že jste noví pánové Harmondale, ne? Možná byste mi mohli udělat velkou laskavost a pomoc si sami sobě, když to budete dělat. Na sever v Avril leží hala pod kopcem, no síně pod kopcem. Doména, no ne doména, jako království, no dejme tomu království, krále, víl, dluží mi dluh, nebo je mým dlužníkem za mé předchozí služby a rád bych si ten dluh vybral. Na neštěstí víly v síních, po síních a triky, kterými nás matou, mě děsí. Řekám to velice volně, děsí k smrti. Pokud byste doručili tento dopis Bílýmu králi a vrátili se s tím, co vám dá, byl bych velmi vděčný. Také byste měli šanci potkat Bílýho krále. No, tak jo, no. Proto jsme sem šli, ne? Spirit Master... Jsem blbec, já jsem si v tom After Eraty jsem vrátil jen to brko, ale neudělal jsem si to Spirit Master, ale tak to je jedno. Tam se ještě byl vracet úplně určitě. A do Avlí teďka valím rychle. Kde je v Avlí hospoda? A se zahrám Arkomage, dlouho jsme hráli Arkomage a tady ještě nemám hotovej. Jo, v Tuleránském lese už jsem ho hrál, ale v Avlí jsem ho ještě nehrál. Tavern 14. Ježišmarja. Letr od Johanna Kerida. Může být použité. Jo, tady dopis od Johanna Kerida k Bílýmu králi.
kdybychom zavřeli ten zapečetěný dopis. Zavřít. Blbě. Otevřít tento zapečetěný dopis je nevychovanost nejhrubšího zrna. No. A každý by se na ní, obě dvě strany by se mračily. Welcome, travelers. No, nepřekládat rychle, ono nepřekládat hezky. Our meals are second to none. Jo, to ten Forest jsem hrál. Jsem dohrál teda Archimage jsem dohrál. Vyhrál. Podkový. No jo. To je druhá, ale... Tak jdem na sever odsud. Ježišmarja, tady jsou ty stromy zase, protože se to resetlo, že? Srát na ně. Dáme si jenom takhle. Pěkně hnusný. Jediný co? Tak mi tady chybí. Zívám. Ablí, jo. Enti by tady mohli být právě ze... Ty. Ze... Zero of Might and Magic 3, no. Ne, takovýhle hnusný stromy. Ale tak co už se dá dělat. Zahrajeme si Archimage, než tady budeme dělat cokoliv jiného. Welcome, travelers. Play Archimage, conditions, tower 125 nebo 350, sorry, jo. Mám od lehčího dojebat. Hoď mu dobrý karty. Tohle diskardnu. Tak, 2 damage. Tak. Magii, co? Chodím lepší karty, nebo hraje lepší karty. Magie, to mě bude dohánět tady tohle. Ne! Ježišmarja, já jsem chtěl, to jsem si chtěl nechat. Ach jo. Jsem trošku střel do kolena teď.
nemám co bych zahrál, ty vole. Já jsem vzdělat, nemám prostě magii, ne? Bohužel. Nechodí mi prostě dobrý karty, jo. Konečně, vole. Tohle ani náhodou. Potřebuji zeď. No, už to mám zeď, no. Tak. Je hajzl. Dobrý. Archant jeden. To je ono. Vyrovnali jsme si ty a queries. A dobrý, to už dám. Dobrý. Zle. Nazdar, končil jsi. Výborně, 2000 zlata. Napíšeme si Avli, že je hotovo. Avli, vyřešeno. Tak. Armsmaster. Já už jsem v Avli, já mám ještě různý... Kde jsem teďka? Jo, Avli. Avli, čas je 54, tak to akorát vyjde. Avli. Armsmaster, první Armsmaster. Pětka. A pětka ta je... No je tady, dobrně. Stanu. Paul Brightspear. Jasně, 7-0, lalalala. Eofall. No, to je taky hodně daleko. Tak. Po pořadě. Leather. Leather Expert 11. Jo, to je tam v tom rohu. Jako fakt nechci kecat, ale já to fakt jako zhruba pamatuju, že to je... To já jsem asi nevěděl, že ta leather je tady takhle v rohu, to... Hele.
si dal tu ledru a chtěl si na to R, že? To je 6, 7, 13, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Jo? Jo, jo, to uděláme. Co ty podkovy budu tát sebou jak blb furt. K ničemu. Když u toho stojím. Ještě dvě potřebuji. Jednu. A druhou. Tak. Báječný. Už jsme říkali, že to je 12. Tady. Mně nezdá. Practice makes perfect. Practice makes perfect. Fine elfish weapons. See ya, miser. Come in. Take how that may back, I help you? Or I'll maybe crush you. Next time. Fine elfish weapons. See ya, miser. Take that back, or I'll crush you. Tady ten. O, to ono. Super. No, takže jsme mistři v magii ohně a vzduchu. Výborný. Ale to umáznem. Jak ty seš na tom? Jo. Tohle je jenom banka. No, tak jdem tady na sever. Nebyl. To jsou vany. Nevypadá to jako moc, ale dostat se do nich není jednoduché. Dávej si pozor, aby se sešel z cesty. Mám pocit, že to musím třikrát oběhnout. Jednou. Po druhý. Tak je to. Malý král se pokloní. Vítejte do mého království, smrtelníci. Málo se, jen několika lidem se podařilo se ke dveřím a proto vám gratuluji. Nyní stojíte na prahu vílu. No. Vězte, že jen pár se vrátí z těch, kteří se si troufnou vstoupit. Lovec, tak. Když jste k mým dveřím a hledáte magii, vždycky jste ji měli, pokud jste věděli, kam se dívat. Někomu to řeknu a oni se ani nevidí. Ale i přesto, že je to tak jasné jako nos na jejich obličeji. Ti mezi vámi, kteří jsou obyčejnými hraničáři, jsou nyní lovci a kteří nejsou, tak se z nich stávají čestní lovci. Chytří jsou ti, kteří klepou na mé dveře. Pipes, tak. Takže Johan chce ty pipes, flétny, no. Nemůžu říct, že jsem překvapený. Nepřišel jsem sám z Babilec. Tyto flétny vás budou stát všechno vaše jídlo. Samozřejmě mám nějaké chutné jídlo dole, pokud byste chtěli si doplnit vaše zásoby. No. Dobrý, ale mě to tady teďka zablokovalo. No. Takže ten dunk musím dodělat. Ale to až příště. OK.
akorát mi to vyšlo tady k vchodu. Já se tady podívám, Hole under the hill. No a tady jsou vážky debilní jenom, takže to je v pohodě. No přátelé, takže já tímto ukončím tohle video a uvidíme se u dalšího. Díky za pozornost, díky, že jste se dívali. Kdo je novej, dejte mi subscribe a vidím, že se líbí. Kdo jste starý, dejte like, ať vím, že se to líbí. Kdyby se to líbilo moc, napište koment, kdyby se to nelíbilo, napište proč. Sem tam dostanu negativní palec za mých x videí, tak několik tam mám 80, 72 negativní palce. Zajímalo mě proč. Tak jo přátelé, díky moc, mějte se, čau.